A drž pach. A... Je tady krásně, že? Taky se míří milovníci přírody nejen z celého Česka, ale také z Polska a dalších zemí. Encyklopedie říká, že Národní přírodní rezervace Adršpašsko-Teplické skály je největším skalním městem střední Evropy. Rozkládá se na ploše více než 1770 hektarů. To z ní dělá místo, kde budete stále nacházet něco nového. A snadno se ztratíte v myšlenkách. Stovky skalních věží, komínů a dalších útvarů vytvářejí neopakovatelnou krajinu, která učarovala i filmařům. Pohádky z Pekla štěstí, Třetí princ nebo Princ a večernice se natáčely právě zde. Když kolem zatopeného lomu Pískovna projížděl Aramis ze Tří mušketýrů, nazval tento kout přírody rájem. Stalo se tak v jedné z epizod oblíbeného seriálu BBC. Úchvatné skalní útvary najdete také v blízkém Polsku. Takzvané Stolové hory nejsou doménou jen Austrálie nebo Jihoafrické republiky. Ta nejbližší a nejkrásnější se jmenuje Velká Hejšovina a vypíná se do výšky 920 metrů. Najdete ji jen pár minut od českých hranic u města Karlov. Přímo ve městě si pak můžete také odpočinout ve vodním světě nebo nakouknout do daleké historie v Dinoparku. Ale teď už ze skal hurá zpátky do údolí. Do Babičina? Přesně tak. Jedno z nejmalebnějších míst východních Čech inspirovalo řadu spisovatelů. Snad nejvěrněji zdejší atmosféru zachytila Božena Němcová. Ráda s nimi seděla babička na vrchu nad zámkem. Tam odtud viděli do údolí na zelené lučiny, kde se páslo panské stádo. Viděli až k městečku a zámek na malém návrší uprostřed údolí. No dobrá. Jen tady uvidíte Ratibořický zámek, divoký splav, na kterém se dávala Viktorka i staré bělidlo. A pokud v tu chvíli uslyšíte štěka pejska, můžete si být jistí, že mu říkají sultán nebo tyr. A Adršpach a východní Čechy toho nabízejí ještě mnohem víc. Třeba úchvatné muzeum oblíbené stavebnice Merkur, národní kulturní památku Broumovský klášter, a nebo zoo ve dvoře Králové. Ale to by tohle video muselo trvat několik hodin. Tak kdy vyrážíme?